Dnešní Freebox nás zavede do magického světa příšer a hrdinů. Zažijeme velké bitvy i stísněné kopky. No a potom spadneme. Partnerem seriálu Freebox je Honor se svým nabušeným smartphonem Honor View 20. Heroic je poměrně tradiční mobilní strategií, která stojí na principu přetahování. Je však velmi dobře zpracovaná a bude vás bavit. Proti sobě stojí dvě pevnosti. Jedna je vaše, druhá nepřítele. Po třech cestách posíláte jednotky a snažíte se svého protivníka přemoci a jeho brány strhnout. Pomohou vám k tomu vojáci i účinné schopnosti. Nechybí odemykání beden a neustále vylepšování vojska. O poznání jednodušší je další titul, ve kterém se svým hrdinou vtrhnete do nekonečných kobek. Ty jsou plné nepřátel, ale také vzácných předmětů. Hrdina sám běhá a útočí, vy však používáte speciální schopnosti, díky kterým úrovně procházíte rychleji. Bez nich také neobstojíte proti bossům, kteří na konci každého podlaží prověří vaše schopnosti. Pokud hledáte jednoduchou hru na odreagování s fantasy tématem, právě jste ji našli. Nakonec si nechávám jednoduchou hříčku a doufám, že se nebojíte výšek. V této hře se doslova pohybujete na úzkých lávkách nad propastí. Spolu s dalšími se pokusíte dostat do cíle a uzmout první místo. Když se vám to podaří, jdete dále a čeká vás zase o kus těžší trať. Po cestě také můžete sbírat mince, za něž si kupujete nové postavy, případně nějaké oblečky pro běžce.